jak krásné je být s kytarou venku, když ohně planou ve starém kempu. Ve světě širém, co čas od času, se spolu sejdem. Jsem znal, když jsem svoje písně vzal, když musím, že se třeba jednou vrátím.
světa první jarní svítání. Někde po světě chodí ta, co jsem pro ní
Už. Já mal jsem jednou posačku. Ale jste to viděli, jak to jíš. Ticho! Potom tu a víc, jo. Ano? Ale jenom Thank you.